Ahoj lidi, vítám vás u pátého dílu a dneska to bude zase něco ze série Rozbalováníčko. Dneska jsem si pro vás nachystal story, po kterém už toužím hrozně let. Hrozně se mi práce na tom líbí, nikdy jsem teda na tom nic neudělal. Nicméně hrozně jsem potom toužil, hrozně jsem si to chtěl vyzkoušet. A včera přišla ta pravá chvíle, kdy jsem si ten stroj zakoupil a dneska si to chci vyzkoušet. A tím strojem je soustruh na dřevo. Je to teda jenom pro hobby použití, není to nic jako nic profesionálního, nicméně snad to půjde. Tenhle ten soustruh je od značky Šepach, je to značka, která údajně vyrábí pro Lidl řadu nářadí pod názvem Parkside. Někdo tuhle tu značku odsuzuje, někdo ji miluje, já tenhle ten stroj od této značky mám poprvé, takže bohužel nemůžu soudit. Pojďme se mrknout, co je všechno vevnitř. Včera už jsem to opět otevřel, takže unboxing už proběhl včera. Nicméně, nic jsem z toho nevyndával, všechno je tak, jak tam bylo. Jenom jsem chtěl vědět, jestli v tom jsou i dláta, které tam teda nakonec nejsou. Jo. Takže pojďte se mrknout dovnitř. Samozřejmě, lepenku. V té krabici víceméně není nic, co by vás tam asi mohlo překvapit. Je tady jeden polystyrén, ten jde tamhle za roh někam. Zasíme ten soustruh. Soustruh už je složený, takže nebude žádná velká paráda. Další věcí tady je talíř na obrobek, dva klíče a nějaký šroubky. Krabice, prýcí. Šup, tak. Tak další polystyrén, šup, do háje s ním. A další polystyrén a šup s ním do háje. Samozřejmě zase zabalený v igelitu. Nějaká klíčka. Hrozně mě překvapila teda jedna věc a to je, že tam není návod. Jako na tohleto návod by se potřeboval jenom tatár, ale možná, že by se mi hodil. V tuhle chvíli. Tohle tady asi ho otočím takhle. Správně. Musím říct, že ten stroj na mě působí docela bytelně. Takhle na první pohled nikdy nic nevrže. Regulace otáček se nějak nezasekává. Nálepka se tady odchlípla, ale to snad nevadí. Celý ten stroj je na hliníkový liště. A fakt to působí všechno velmi stabilně. Jo, tady to je. Podpěra vlastně. Pod. Tady asi přijde montovat kolečko. Podpěra drží jak přibitá. Ta zpracování teda zrovna těch kliček není úplně valná. Tady je třeba nakřivo šroub, ale to vypadá, že je nakřivo vyvrtaná ta dírka. Koník. No, už se dá jezdit. Potom má tady takovou páčku, kde se to musí vždycky přizvednout a pak se s ním dá, jo, dobrý. Tak jo, tady je ten talíř, hliníkovej, pěkně lesklej. Jsem zvědavý, kdo to vydrží. Abych pak nemusel jít za někým,
kdo má soustruh na kov, aby mi vysoustružil novej unašeč. Jo. Já to mi jenom vysk... Jo, už dobrý. Už je povolený. Tak. Takže tenhle ten trn se z toho dá takhle vyndát. Ať je to vidět na tu kameru. Kde na tom řetenu vlastně bylo tohle přišroubovaný. A teď se na to dá našroubovat i tohle. To se z největší pravděpodobností šroubuje s tím obrobkem, jako takový. Takže to teď nebudu utahovat, jenom jsem to chtěl jako ukázat. Vrátím tam ten trn. Ten trn má na sobě takovýhle vroubky. Největší pravděpodobností to tam je proto, aby se ten obrobek nehejbal na tom. Jo, takže to tam vrátím. Podržím. Tak. No a jdem to zkusit zapnout. Co to udělá? Stejně si to nemančí otáčky zatím. Pustíme. Takže uvidíme. Jdeme přišroubovat a zkusíme si na tom něco osoustružit. Tak zatím čau. Jinak ještě teda za zmínku stojí říct, že ten soustruh je dělaný jenom pro výrobky, které jsou maximálně 600 mm na dílku a 250 mm v průměru. Jo. Víc se tam asi nedá. Co jsem tak viděl na videích, co dělali lidi recenze na Parkside, tak se jim zastavoval. Tak jsem zvědavej, jestli tohleto se zastavovat nebude. Každopádně, já to jdu teďka přidělat ke stolu a zkusíme si udělat nějaký obrobek. Tak čau. Takže soustruh máme pevně přidělaný ke stolu. Uříznul jsem si tady kus hranolů. Naznačil jsem si tady středy, jak můžete vidět. Doufám, že teda ten hranol má stejný rozměry všude, aby mi to tady nešaškovalo. Úplně běžně se dělá, co jsem tak jako viděl a co jsem slyšel, že vlastně ten hranatej tvar by se měl nějakým způsobem ještě upravit, aby byl co nejvíc jakoby zaoblený. Jo, já bohužel tady nemám nic, čím bych takovouhle věc dokázal udělat, nemám tady žádný hoblík nebo něco, možná časem přikoupím, jestli mě to dneska nezabije. Takže já zkusím natvrdo prostě osoustružit hranatej hranol. Do kulata. Jo, mám takovou představičku, že bych si zkusil udělat vázičku. Nevím, jak to dopadne, budu prosím vás soustružit poprvé, takže se mi nesmějte a žádný hejty. Jasný? Takhle přesně na ty špičky, co tady jsou, dám ten střed. Tady i koníčka tady na toho takhle utáhnu. Jestli mě to tady utluče k smrti, tak zdravím všech svých 18 odběratelů a další video už asi nebude. Tak dáme si to prozatím na nejmín, pustíme a jdeme na to. Ustoupím si radši dál trošku. Samozřejmě mě nenapadlo nic lepšího, než si vzít tepláky, takže budu teďka celý odpilím. Zkusím si tady posunout. Toto se neustále povoluje. Takže to by možná chtělo časem trošku předělat. Já se pokusím tadyhle zarovnat si tenhle ten kraj. Opravdu to dláto je potřeba držet fakt fast. Jako, no. Není to opravdu legrace. Jako. I když se to tak může na první pohled zdát. Tak jdeme na to.
Takže za ranou je v tuhle chvíli zaoblená věc, nevím, jak to úplně nazvat. Musel jsem si tady trošku uklidit kolem sebe, protože to dělá neskutečný bordel. Musel jsem si tady pořídit takovouhle fešáckou zástěrku z nějakého závěsu, co jsem tady objevil. Protože jsem vypadal jak nějaký chlupatec. Od třísek prostě. No, opravdu je dobrý to asi nedělat v teplákách, no, protože na ty si chytí úplně všechno. Každopádně z mýho záměru udělat si vázičku se šlo, protože mě neskutečně z toho bolejí pracky a je to v tuhle chvíli asi nad moje síly. Takže jsem si vymyslel, že si udělám mini baseballovou pálku, která nebude snad zas až tak složitá. Jo. Úplně přesně nevím, asi to budu muset časem vychytat, který dláto se na co používá. Takže prostě teď to budu dělat pokus omyl, no. Uvidíme, snad mě to nezabije, ty dláta tady. Je to hrozně náročný, hrozně. Fakt. Mám budu mít za chvilku svaly jak Schwarzenegger z toho. Nebo tady ne, spíš tady. Ano, někteří si určitě myslí, co jsem tady dělal celou dobu, že jo. Ale opravdu fakt z toho bolej ruce. Hlavně teda prsty, jako hrozně moc. Takže jdeme zkusit nějakým způsobem to tady ještě takhle opracovat trošičku. A uvidíme. Nevím, jestli mám použít ještě tohle hrubovací dláto, nebo už zkusit nějaký jiný. Možná zkusím tohleto, který nemá tu prohlubeň. Jo, to je takhle rovný. Tohleto je furt jako docela ostrý. Což mě docela překvapuje teda. Tak uvidíme. Jdeme pokračovat dále. Zkusíme si tedy udělat baseballovou pálčičku malinkou. Ani jsem to neměřil, kolik to má. Zhruba 17 cm. Tak jdem na to. Dláta si zavřu, protože to je fakt bordel jak prase z toho. Nevím úplně přesně, jestli mám používat tohleto zakulacený nebo ne. Uvidíme, no. Dáme si asi trošku méně otáček, aby jsem viděl, co to umí. Asi si trošku posunu ještě tohleto blíž k tomu obrobku. Stoleček, už to dál asi nejde. Jo, jde. Takhle, no, uvidíme, no. No, je to pěkně kulaťoučký už, takže jdem na to. Každopádně pro můj účel asi bude vhodný jakoby tohleto zakulacený, tohleto rovný zakulacený, jo, že není takhle pro s tou prohlubní. Takže pojedeme asi, budeme dělat asi tímhletím a tadyhle to prostě nějak vyfrézuju kolem dokola a pak to tadyhle prostě klasicky nahulvát a odříznu. Takže jdem pokračovat.
Takže já mám hotovo. Výsledkem toho je takováhle mini baseballová pálčička. Musím akorát říct, že do příště budu muset vychytat zaříznutí tady toho a tady toho konce. Ale jako mně se to líbí. Je to pěkně vybroušený 80, 120 a 180. Klidně bych se nebál vzít to i nějakým ještě jemnějším, nějakou 200, 240. Napustil jsem to tady ještě takovýmhle voskem a musím říct, že se mi to jako docela povedlo. Sice i z montáží vlastně toho soustruhu ke stolu mi celá tato věc zabrala dohromady 4 hodiny. Jo. Takže napříště už budu vědět co a jak a příště si vyrobíme mističku, abych použil i ten unašeč a zkusil si, jak se vlastně soustruží i jakoby směrem dovnitř. Takže díky za zhlídnutí, doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak budu rád za like samozřejmě, za sdílení a za odběr. Čau.